Dobrý večer, vážené a milé publikum, vážené dámy, milí pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní show, teda Sullivana, tak teda o úvod se postarali dvě v současné době hodně úspěšné zpěvačky. Skutečné hvězdy 60. let. Ta první byla dáma Heroin Nico a ta druhá nikdo jiný nežli Janis Joplin, perla americké mládeže. A nyní mi dovolte, abych vám představil hudební skupinu, která se rychle vyšplhala na přední příčky žebříčků populární hudby. Přijeli za námi až z Los Angeles a většina z vás zná jejich populární píseň Rozpal to ve mně. Ano, dámy a pánové, právě vám v naší show, teda Sullivana, pootevřeme dveře vašemu vnímání. Přichází The Doors!